Hele, to je, když jsem byl ve školce předškolním, už jako před první třídou, tak vždycky, když se stalo tohle, že byla nejdřív mlha a pak jako sluníčko. Modro, tak ta tenkrát soudružka, učitelka řekla, a mlhu spapalo sluníčko, děti, Ježiš. Půjdeme na zahrádku. A já se tak těšil, že jsme mohli jít na pískoviště. Máš krásný vzpomínky na dětství. Jo, moc jasný. Jaký ty? Já si na mlhu vůbec nespomínám. My tak brzo nevstávají. Já byl vždycky ranní ptáče, proto vysílám halo tady Impulzovi. Ivoši, vítáme tě v Impulzových, ahoj. No, taky zdravím. Začneme vtípkem dneska. Bude to bleskový. Víte, jaký je vrchol opilosti? Když nadýcháte 2,8 promila, řeknete policajtům, že to je v pořádku, ať to zaokroulí na 3.